400 tisíc bodů na Trashovi, vole, 180 tisíc bodů na Trashovi. A v ranky nehraje jenom top, jenom bych tě rád řekl, jo, Fiora. Já vím. Fiora a Atrox hraje jenom v ranky. Tak. Maně! Maně! Jestli se budou inspirovat banů v předchozí hry, tak je to prdělo. No. Já jsem zvědavej, kdy konečně zabanou Rámusa. Jo no. Ať můžu vzít toho IIho. Tentokrát Joneho nezabanou, já tomu věřím. I believe. Tak jenom. Já jim věřím. Oni to nezabanou, podívej. První ban nebude Jona. Prostě hoj, si myslíš, že je Luxka, ty vole. Ze Staluxka, ty vole. Zabanuj Lily, to tam, tam hráli asi tři. A hráli to jak na topu, tak na jungli. Ale druhý ban taky určitě nebude Jona. Protože proč by to dělal? Nebude. Tři, dva, jedna, jo ne. Ty vole, je to tady vole, let's go. Ještě já to říkal, že to nebude jo ne, a třetí taky. Už se mě bojí vole, kámo, dvě výhry, dvě prohry a bojí se mě normálně. Jo, oni vlastně oni hráli jo neho, proč by banovali jo neho? A zabanuli Mordeho, prosím. To tam hráli asi tři taky. Pajs, pěkli jo naša. Oni hráli na medu jen Pajka jo neho. Nebudou banovat jo naše. Ty vole, ne, proč zrovna mě banuju, Nila. Myslím, že by se to nový kombo. Tak, tak first pick vezme toho Janého, ne? Jo, oni tam hráli Pajka. Jo, klidně, jestli to tak vemu Janého, jako první. Já přemýšlím, jestli, až to, než to piknu, tak si můžeme jako rozmyslet, co si budeme hrát na botu. Takže oni budou do Janáše, jako. Já vemu buď Amuma nebo Iiho, jedno z toho prostě. A já do Janáše psychicky nezvládnu žádný očepas. Ideli maximálně. Druhým pouta. Není bez... Ej, a Kajsa, dívej. A nemá šárka třeba tu Morganu, že byste hráli Kajsa Morgana? Peknou Pajka. Já to má, ale já nevím, jestli tu Adekery to hrál dobře. Ale ty by si hrál tu Kajsu, že jo? Ne, Fioru, ne. Já jsem říkal, že hraju Fioru. Tak do toho vem něco, vole, nevím. Já neumím hrát proti Fioru. Skytl jsi i jo? Já chci rád i jo? Jo, tak já se tam tebe, že jo? No, hele, já si... Vypněte jungle nejdřív. Co chcete, co chceš nás... Amuma nebo i jo? Amuma vem, Shardsku. Amuma. Na co se cítíš? Mě to jedno, já to skurvím s čímkoliv. Tak to asi ten Amuma bude lepší, ne? To vy si vyberte, ale musíte dávat damage potom. Jako, hele, ber to tak, že máme Joneho Fortunata. Tak vemte, no jasně, vem Amuma, já zahraju Amuma, počkej, já si předělám runy. Tam je znám už z hlavy, jsem dobrý. Neskutečně dobrý. Já je tam mám, že jo, vole. Připravený. Dáme tohle, dost nejběnek větší damage. Ultimátka. Ještě ne, to se neříká, víš, packy na Amuma. Jaký? Jak je ten definitely not udir a nasus a vzadu jak brečí Amumu v okně, nevím, jestli tam je vidět. No. No tak je, mě pan ten Amumu brečící v okně. Ten narozeninovej? ten surprise party, no. Ten jak tam brečí v tom okně. Jsem ho rozložit, protože to bylo 600 SMC, ale... Tak zabanovat teďka Thrashe. Teď doufám, aby mě nezabanovali toho Brenda. Já si myslím, že to je Amumu support. No jako my to, můžeme klidně, že jo, to může jít na, bot, já můžu jít do jungle, takhle ještě kompromis můžeme udělat, že jo. Co tam ještě je? Pike? Pajka. Jo, Pajka. To je jeden z omidlej druhů a to je jedna z map. Fakt zajímá, co pak vyknou.
Takzvaně jsme tři bany dali do top laneru, takzvaně 2.5. Hej, nám to gognu. Co do Fiory, vole? Pip. Hele, ten kýžek, vole. Kýžek nahoře. To funguje dobře na Fioru. Mhm. Já co nefukám. Chceš prostě, no? Na sos? Já mám Sionu. Light možná bude dobrý, no. Ten na Kaiza. Budeš hrát hrozně opatrně. Hrozně def, jako to je jako v začátku se nezahraješ ani náhodou. Only po taverkou farma, kámo. Mm. Nezahraješ kam, tak to 30. No, ale hraj to prostě pod taverkou a já tam budu chodit, no. On tam bude chodit nejčastějiš. Ve dvou ještě tam. No, co mám vzít? Drž hubu, dělej, co mám pitovat? Do jungle? Je mě Brenda, ne, to mě ne. Brenda mi ven. Welcome to the jungle. Ale ty vole, nemám ho hrát, já mám hezčí skin, ty vole. Jo. Ten tvůj je úplně trapnej. To je Riot trapnej, vole. Ty vole, no tak máme dva tanky, ne? Vyměnit. Mám tam hrát teleport na tom nososově, nebo ne? Vašone, řekni jedna až čtyři. Hraj. Tři. No tak to byla tenhle skin, vole. Řekl jsi jedna až čtyři, vole. No a to byla tenhle skin, který mám tak. Ghosta tam máš. Piu. Jako byste si něco mluvili, já jsem řekl, že si tam dej. Ale tak jako Johnny je důležitější, že jo? Nebyl jsem slyšet tu pojezdu, tak jako... No v záznamu to uslyší, že jsem něco říkal. Žádný záznam nikam nedávej, jo? No jestli tohle vyhrám, tak uslyšíš, vole. Jo, jestli vyhrám, jo, jestli prohrám, tak to nikam nedávej. Vždycky jsem dával jenom vyhraný hry na YouTube. Nezapomeň zmínit, jak skvěle jsem to zahrál, když vyhrám, jo? Jsi tam půjčanko. Zapomeňte zmínit, jak skvěle to tahám, bo. Jo, to video se bude zpátky nevíc a bomu tam EU, ne? Ne? OK, tak ne. Ne asi. Ne asi. Nebo asi ne. Čili ty máš na Jonášovi jenom 100 000 bodů? Ty ve čeleč akce, bo. Do týdne tě mám s EU, bo. Já jo, no, zase tak moc nehraju. No. Když budeš vyhrávat, tak máš to za 50 her. Já hraju 30 čempů, vole, ne jednou, a nevím, co hraju. Já hraju asi tak zhruba 3 čempy. To máš jak strong, ty vole. Nevím, třeba 10 jich hraju. Luxka, Morgana, Amumu. Warwick, no, ale já už mi nic nenapadá. Ramus. Warwick, čo? Počkej, Luxka, I. Amumu, teďka Rámu se hraju, na topu hrává Mordeho docela rád. Čest, no. Marvik, občas tu Kaizu, Morgánu, že jo? Kailu, ne? Kaisu jsem tě neviděl hrát v životě, vole. Já taky. Kailu, vole, Kailu. Demence, neumím, vole. Kailu, myslím. Budem nějak invade, nebo ne? Ne. Já hru blíčko. Jak na píču tým, bo kao mám jako na píču tým, takhle ne. Jako oni mají zlada, mají senu, která může stanovat tři lidi najednou. Když budeme dostat u sebe jak dementi, tak jo? No jasně, ale takový invade nemůžeš kámo běžet jeden tudy, vole, jeden tudy. Pak ne? Ne. Zase je vememe ze všech stran, takhle? No, oni si nás rozeberou, vole, jaké hračky. Sena, jo.
Já se jdu zameditovat. Předpokládám, že Vladimír dal sem teďka Vardu. Na meditace vyhrává linku. Tohle je poslední hra, ne? No normálně. MS Clash má 4 hry. Normální Clash má 3. A jako jsme špatný, tak klidně můžeme mít 3 No, když počkáme třeba jen 10 minut, tak budeme mít automatickou výhru pak. OK, tak budeme čekat chvíli. No oni to, že jo, oni, když budeš vytrvalejší, tak získáš odměnu, že jo. To svině to ještě frýzuje, vole, to je... Na to ser, nech to prostě to. Čau, jsem ale chcípnul na žábu, ty vole. Jsem demen. Ne, pravděpodobně, to je naprosto jistý, že jsem demen. Mně jsou to spely. No 75, tak je zase. Tady slyším, jak se potíte na umu, na těch napsorek. Chceš ho jít hned toho Vladimíra? Já nevím, on má polívku. Změní polívku a... Pojď. Ty zmrde, skurvenej. Doufám, že dostaneš rýmu za tohle to. Za tenhle ten flash, ty hajzy. Nejvíc prostá nadávka, co jsem... Doufám, že dostaneš rýmu? Vole. Kámo, tak jako... Není nic horšího než rýma, vole, a to, že ti nebude stát péra, vole. Jako jaká rakovina nebo tohle, vole, kávo, ne. Rýma, vole, a žádný, vole, žádný hůčák nice. V kládě. Hele, dám redko a pojem ho zmlátit? Nech si to pušnout trošku, nepatrně, ten mi. Čá, jsem dotknutý. Ty pičo, jsem vám vlezl do tý. Kde se Wolfers Blood, jo? To říš. Aha, až tak. Nice. Hezky. Ty, kdyby se mi to nelagovalo. A s tom mám redko. Já do back, já ti nemůžu dávat. Srát linku. Krásně. Pošone, teď ty. Pošone, jsi na řadě. Zahni to. Backni to. Dělej, že dostáváš. Kaš? Level 4? Dělej debila, Pošone. No. To musí dělat. Jdem ho. Jsem rád, že nás to vůbec napadlo. Proč mám taky tuším, že tu má Vardu? Na zpomalení. No ty jas... To, on tady má asi Vardu. To je jako 50 pink OK, ale ne 80, vole. Je to nebyl. To je buzna. Ten tam keče, vole. Tenhle to je nejlepší. Obzvláště, když jdeš Amuma. Radši vymyslete zase, jaký boty, borci. Tady možná damage bych dal. Tady bych dal. No, Ninja Taby. Jako armor? Jako Senna má dvojitý Včko, ale já myslím si, že v lejtu ty Merkur botky budou hovnost. Jako můžu postavit buď cooldownový, ať máme rychleji prostě spely. Ne, já bych si dal Ninja Taby. Co? Jaký můžeš mi je kliknout? Ocelový náramník, ocelový chrániče. Normální armor teda. Ano. Jo? Ocelový chrániče se jmenu. Jasně, jasně. Jáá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 á Klasika normální damage teda. Teda armor, tak to myslím. Jako tam bude asi jediný AP item tebe, ta síla přírody možná. Nebo anebo bych si dal ty gargoyla, nebo něco takového. Nevím, co je gargoyle. To je chrličův kamenný tvář. Jo, to budu stavět. Podává obojí resisty i armor.
A ještě ke všemu při použití to dáváš tu postavení. Už máš šestku. Fiora nemá ultinu. Tyhle tu tenský není hrozně debilní, vole, já nevidím ty, tu pasivku, vole. Kolik jich mám, kolik mám na sobě nastakovanou. Nic. Hořte vy svině. A život je hořký. Dáváš to tam s tím Jonem? Jo, já jsem to skoro vůbec zabil. Dělej, že dostáváš, já ti pomůžu. Jako, já mám level 7, ten bladník má 5. Aha. To vole. Já si hlavně ještě musím přeházet tady na spanduláky. Já jsem taky, já si to přeházuju hned. Já jsem na to zapomněl, že jo? Proč jsem si vypnul brečení? Nevím, breč. Jdeš dál klidně. Mě nikdo nenasral, že jo? Mám multu. Vašone, kde seš? Kámo, proč sem nejseš? Vyfarmi si to tam. Vašone, kam se zbyšel? Zavardí Hralda radši. Vyfarmi si to tam a já bych šel draka klidně. OK. Tam se Šárka se bekuje, tak až se bekne, tak... Tak pojď, skytl jsem horu. Okay. No, já zkusím teda to, zkusíme zabít Fioru. Ty jo, ale Vašon je na tom dobře, ty jo, 78 staků. To má jednaku jedný. Víš co, hele, serem na tu Fioru, já jdu back. Nebudu tady používat ultu na jednoho, já dáme toho draka, já pak přijdu. To hraje na hovno ta Fiora, ale. No, no jako ne, hraje, to hraju vole. Dobře, vole. Přesně, vole, drž hubu, vole, on to hraje dobře. Kurva. Nebo spíš on to hraje, Vašon to hraje líp než ona. Ne, hochu, ale tohle to, co teďka učil jsme, to je fakt normální mentalita Čechů. My ve všem všechno vidíme špatně. Vem si třeba jenom v NHL, tam prostě padne gol a borci neřeší to, že v obránce udělal něco špatně. Řeší to, jak to ten útočník udělal dobře. U nás padne gol a všichni řeší, jak to ten obránce posral. Šárka, vidím, že pingově na tom velmi. Ty krásu. Já mám špatný internet. No ale mě taky teď laguje, vole. Mě ne, jsem jedinej dement. Taky nelaguje v pohodě. Kam mám 22 ping, vole. Já mám 40. Já mám 22. Já jsem zvyklý teda na 15 a míní, ale to se úplně nefunguje. To je zmrt. Pojď ho zmlátit. Koho chceš zmlátit zase, ty vole? To tohle zbrda, vole, lísina. Je tady, vole. Kde? Oce? Vy bys mlátil Vašina. Tam lísina. Mrdí. Nice. Tak jdem draka, ne? Můžem. Jsme ve čtyřech tady. Jdi pryč! Pa, ty to jenom znejivní, prosím tě. Dobře, ale vole, to bych pak smajty nemohl dávat. Víš co, já mu tady budu stát, že se nekuji. Přímo na barvě. Prostě. Na svek, vole. Jak říkáte, ne? Svek, rektině. A se to nebojí. Dobře, a co teď, ale? Proč jsem vole šel do bázy, když jenom na léku? Třeba pro Vardy. To je dobrá otázka. Jo, že jsem koupil tu kontrolku, víš? A čočku si, jo. No, nekoupil samozřejmě. Takže vlastně, takže vlastně potají víš, proč jdeš, ale vlastně nevíš. Nebo já jako my... Tam, hele, nedáme je na tom botu? Já mám učko, ale já určitě chcípnu. Já nemám učko, ale... Tak já na to seru. Já mám učko až za 50. Tak to zkuste nějak frizovat u vás. Já mám litr sebe. Listen, mate. Tak běž klidně nakoupit. Já tady vemu Redko, Raptory, to se mi načte ulta a půjdeme jezdit. Je pořád na medu. OK. Cípni. Šumek. Pardon, slečno.
To nesmím moc. Proč si s námi vlastně nepovídáš? Já vím, že jsme dementi, ale... Vašem za to nemůže. Stydíš se, jo? Jsem neviděl nikoho, tyjo, v jen věku, aby se styděl. Co tím naznačuješ, ve? Že seš retard, vole. No ne, že mladý mají prostě většinou teďka poslední dobou velký sedmý. Jak má Merkur, tak jedeme zbýt na ten to, to je ale pravda, skvěte si hodně. Já to nezvládám psychicky. My je nemůžeme jít zbýt, vole, když tady nejsou asi, ne? Čo, já tady budu dělat, že tu nejsem. Co kdyby si šel třeba, co kdyby si šel teď back, koupil si čočku a jít na... Dneska s Madame provedu pár interní. Čočku, kontrolku a jít na Blue Side do pomoct Vašenovi. A když tak Herolda. Okay. Počkej, aha, Vašen nemá věž, kam jí dal? Kam jí dal? Jako ta Fiora teďka vzala první pláty, vole, jako jo? Jako... Je, počkej, on ještě má věž, dobrý, já jsem jí neviděl přes Fioru tu věž. Ještě má věž, schoval do kapsy, vole. Vašone, hraj to po to věží. Rizuj si to? Přesně, Vašone. Já si vemu blučko, ať mi nedojdeme na volej fight. Já nevím, a tak mám takový pocit, že tady je ten Lee Sin, vole. Lee Sin, on byl nahoře. Aha, říkáš, proč ty, pocit vole. Mám. Pozor na Kaisin, hoj ti večko. Našla back to Fiora, okay. Nebo minimálně tady. Vašone, pojď toho, Herale. No tak já se vezmu ty miňáče tady, jo? Ničko. Mám na... Nech mi toho krba, nech mi toho krba, nech mi toho krba, prosím. On to přežil. On asi dlouho říkáme, vydrž. No tak to bytnu, dám sem kavardu. Já mám jako klidně to, jestli máš čas, vašeho nebo bejdi to a rozbíjí mu tu... Jakou uděláte vlastně chybu? Má vole to kvěčko. Mu rozbíjet vole tu klíčově na skákání. Je já zpívám za kolik mu vrtím kvěčkem. 280. Ok, nechám mu 280. Jo. Počkej ty vole, tak už ho ale nemlaď za 1000 vole. Ty pičo. Mám. Hů, stihl jsem vypnout to Včko. Dal jsi to? Jo, pojď tu Fiora. Zbijem ho? Jo. Nestaví zmrdí. Kaj se tady? Johnny? Mid? Řeka? Dolní? Já jsem tam nedošák tím. Pohodě. Tam ještě Lee, ne, nechoď tam. Be back, jo? Já si nepůjdu back, já potřebuji prachy. No, tak nic. Tady je Varda, ale jde dolů, Šarko, dobrý. Tady. Máš tam líčko. Já pořád tady chodím nahoru dolů, vole. Já nevím, kam mám jít, vole. A dobrý, na mě nebyl ještě takový. Možná pojde na to, byl ten Lee Sin. Mě byl malej. Já nastihl jsem Ignite. Jo, ona to stáhla, ta Fiora, ty si šel být. Ty flaše. No, ty. Jako ta flaše hezký, jo. A nemá účko, ne? Možná zabiješ. Dolů skyt, běž dolů kdakoliv. Hezky šárka. Máš free draka. Ale burci, ale pojďte teda toho draka, já zabiju raptory rychle. Ale já tam jdu hned, jak se spawnu. Já tam jdu, já šlo mi tam, ještě vyfadím. Okay. No, jako když jsem mrtvý, to začni klidně. My, šárka se musí stáhnout trošku. Šárka půjde back. Ty čá, vole. To dáme ve třech. Šárka nesmí chcípat, teď už. Máš bounty. Jde vám tam bot, nebo spíš Vlad tam je, no. Jako já mám když tak Erko, no. Já ne právě, no tam je to právě. Petra, pojď toho draka. Fioru to máte, ale to. To se Fioru. Já nemůžu dát nic. Píča, vole, neříkej mi, že přežije z jedinu AP. Kámo, ale já jsem nemohl dát, já jsem měl jakýsi tyko. Já kdybych měl to účko, já ho neměl. Já kdybych měl tu Sunfire už.
Tak jsem jako, zdrhl, tam tam nějaký ven. A máme dragona, no, tak jeden kill a dragona, no, za tři. Počkej, umřela ta Fiora, no tak ná. No já jsem jí, já, ona skořila, no. Jako, jeden za tři to není ward, vole. Ale drak máme, draka máme, no. Plus, plus věž. Ale dá se říct, že když vemeš draka, jo, máš ještě předchozího draka, tak je to takový bonus. Vašone, já jsem strašně daleko, jo, takže já ti nepomůžu. Jako já jsem nechal podpízenýho vlada, tak... Ale jo, to bylo dobře. A ty veš kora, ty ve tý Fiory. Vem když tak, když Mačkal takhle máš zapušovaný, Vašone, tak vem třeba ty, ka, ty kameňáky. Jo. Že jako můžeš vyžerat jejich jungly, oni pak jako nemají z čeho získávat ty goldy. Jinak Vašone, klidně ber žábu non-stop, jo, jestli si chci stakovat. Tak, když pak budeš zpátky... Pojď sem, Johnny, rychle. Co tam je? Kamarád? No, jo, je tam Lysin. Aha, není. Ježiši Maria, to byla varda. Tak já se vezmu redko a ty si tam to vzmu. Tady je kontrolka. Když jsme měli zmlátit. Když je Vlad mrtvé a... Taverka. Počkej, jdu vám, jdu tu kajzu. No asi nám jdou na bot, ne? Co? Jo, může tam jít Lysin. Jdu taky. Fiora je nahoře. Kamu, kde byl ten Lysin? Dobrý. Potřeš... Co? Píči. Pozor, Vlad, Vlad. Já tam jdu. On jde nahoru, on jde za vašo. Takhle jste mi netol. Já si, že jdete se mnou, víš? Ne, tak já jsem Lysin. On flashne. Já jsem nepočítal, vole, už jste. Sorry, moje chyba, to jsem prounul. Bohám se, můžu to flashnout. Moc greedy, ale... My heal, that's my heal, bro. Stají na to, snad to lističku. Mám masku, easy. Vašo, půjdu ti pomoct za 6. A ona, on se bojí Vašona už. Já myslím, že ono už to jeho kvéčko bude kousat. Kolik máš staků? 63, no. On to pak dožene. 280. Ještě mu chybí, k srovnání mu chybí... 200, má kolik? 280, 370, kolik je to? 90 staků, asi ne? To je jedno, ale má dost, má 300 staků, to je v pohodě. Tak víc ani nemohl mít. Tak. Jako proti Fioře, která je prostě tak jako agresivní, že jo? Tak... Pojď toho Herolda, jo, a to nestíháme. Stíháme, vole, to 30. Nestíháme, to je 20 vteřin. Ty vole, kam? Je jich tady hrozně moc. Jdeme? Amerko, za 8. Za 8. Koupeš máš Herko, no? Jo, mám. Ale jako musí být aspoň třeba 3, když je to 3, tak je to 100% úspěšnost, jako. Jako já je huknu, můžu dát Erko. Jako mohl bys. Chcem teda jít toho Vlada? Tak jdem toho Vlada. Vedle. Oni nemají ta Verku, že? No to jo, ale oni jsou blízko tej druhej. Hele, drak, drak, pojďte draka. Jsme draka, oni půjdu za náma. Půjdu za vašeho, nebudu muset vybrat. No, buď Vašona nebo drak, a my budeme mít za chvíle soulu. Jako, to je rozkrý, když počkám tady v kaři s tím a mu... No, já mám Merko taky. Tak to huknu. Na kajzu, tam doprava. Jo, Stenka? Jo, jsem když tak. Tak hukuju, pojďte. Nice. Tak jdem do draka. Easy, vole, let's go. Ty jo, Vašon. Jo,
Běhně, ty vole. Tak to ti dám srdíčko. Dám ti like, vole. Kurva, brzo. Tady se nedávaj like, ne? Like můžeš dát pod video maximálně. Jak ne, čum, vole, můžu dát like, vole. Nice. Už jdu. Jako blbý je, že se rozhodl, tak já dal tu ultu jenom jednomu, no, ale tak. No, to nevadí, já jsem zaultil tři, myslím. Ne, no, dokonce zapnul. Šárka. Tak. A teď je ten vládě úplně v prdeli, mám to je dobrý nebo špatný? To znamená... Dobrý pro nás, špatný pro něj. Piu, vole, chápu. Kritikalu. Chápu, piu. Ano, přesně tak. Prostě... Jde na píl nebo? Jde na píl. Jo, já mám anti-heal, když tak. Bacha, jde ti tam vládě. Někdo zapnul ghosta, ale já to nebyl. A minul blbečku. Jdem ho, já když tak mám Merko. Hle, tam Fiora. Jde mi zmlátit? To mě posen, on mi zachránil. On tě kopil do hajzlu? Jo. A teď kdo tě zachrání potom? Já to, ne, já ji zabiju! Já nepotřebuji zachránit. Ty jak? Co? Krala minul. On fire to dorazil toho miňáče, sorry. Promiň, Čárko. Já jsem naprosto pořádku. Já jak jsem šel kolem, tak... Já vůbec nepotřebuji žádnou pomoc. Dám ti na to zrdíčko, dám ti like. Máš like, byl to pozitivně. Jsem otrk, ty vole, tady. Já přemýšlím, proč já do té věže vůbec mlátím, bo. To si nevezmem, Šárku. Když vy za vteřinu dáte to třeba za 5 minut, tej věži. Dáme Barona. Co vzít Baroše? Nebo můžeme tady počkat třeba v křoví, jestli já hru se... Můžeme, tady, já tam dojdu no. Šárkem. Tak já mám Erko, že jo? Jo. Odkrajem jenom takhle ten Barona. Co tady říkáš? Tady. Máme všichni Erka, máme všichni. Já mám Erko, vole, to víš. Máme všichni, je to dobrý. Tak jdem líst si na pojďte. A to neuči. Bez Erka hodu, jo? Jo. Nevím, kdo to je. Čo, umírej dřív čas. Tak jdem Barona. My jsme sračky, ty vole. Dostal plácnu. Ještě nepočíte tak, no. Už je každý. Já se s ním napůjdu zahrát. Jako hlavně jak to lupáš na ale já dostávám damage, ty vole, kurva, dávíte tomu renadin. To jí dávám, 430. Kamo, to dobrý, si nestakuj, vole. Je to, vole, kolik? 5 staků? Ne, za tu větší, 12 staků, no. To máš jako 3 miňáče. 4. Já mu počítám. Borci, radši mi vymyslete další item, který se hodí. Frozen Heart? Vole, Frozen Heart? Hodí se to? Nebo ne? Pojď! Postav ten... ten AP item. Demonic Embrace. Jako ať dávám damage? Jo. Jako tady tak ti stačí... Sunfire a Tormail ti stačí teď jako úplně v pohodě. Dávaj HPčka teď. Jo, takže teď tak vlastně... No oni nemají moc damage. No nemají, takže ty potřebuješ zvýšit... Můžeš říct, proč ten debil začíná ulti, no? Já nevím, aby tě mohl kopnout. Kámo, já taky začínám vidět item. Tak se mi nesměj, vole, promiň, já jsem špatný. Ty vole, jako, co se jim tady stalo? Wow, Fiora vzala, tady se nám bot. Ne, jako endíme hru. Ty myslím, jestli ho dokážu sám zmákit, ty vole. Fioru, nezmáš. No. Ne, já ty tam. Ale já nejsem tam, já jsem tam, já ho ubrečím k smrti. Vy už to tam fakt jako takhle berete, jo? No. Tak to já jen vemu blůčko. Já na vás jsem. Já dám Erko, vole, blůčku. Tam jste hajzlové, já jsem to nestihl dotknout. Easy. Au! Je to jasný, to bylo, když jsem neměl oného.
A Brenda vole. Ten Jona a Brenda, to je prostě hrozně divčí. Tak, taky Šárka tam dělala demič, no ta neměla, ta neumřela asi ani jednou, si myslím. Umřela, no. Jaký je? Jo. Nejvíc demič. Perfect je DA. Tako v Klši se málo kdy vidí, no. A ještě jako AD carry, že jo? Gak? Hrajeme proti Gak? Nehráli jsme proti jim předtím? Ne. Nebo mají stejný logo jako ty, co byli? Hráli jsme proti včera jsme hráli proti těm, co měli taky tady to logo. No to já nevím, to už je včera, to se nepamatuju. Oni hrajou Brenda, jsi v prdel, ne? Tak ho first pěkně, ne? To 100% jo. No, oni ho hrají na medu. No tak to. Ne, počkej. Co já vidím v historii, tak tady, jo, Brand. Mid. Brand mid. Ne, banujeme to. My nemáme first pick, no. Máme second pick, já banujem to, já nebudu habit, ne. Je pravda, jestliže nemáme first pick a oni to hrajou a oni uvidí, že my to hrajeme taky, že jo, tak jako to first pick. Je velmi psychicky náročný champ proti mu hrát. A oni nemůžou picknout Brenda, prosím tě, první. Nebo nepicknou. A jim to zakáže, vole. Víte, že ty vole, já jsem docela spokojený to, že zabanoval někdo Rámuse, ty vole. Oni se mě normálně bojí. A to neví to, že já jsem z nás nejhorší. Já bych normálně být tebou skytl se hrej toho Amuman teďka zase. Já bych taky zvolil asi, jo. Že Amumu přece má, když se na to přijde, tak 3 stony, že hnedka. Hele, je mi to jedno. Zase víš co, ten Rámus jakoby já vydržím úplně nesmysly. To sice jo, ale ty nemáš vole, tak... On má lepší gengy a jakoby přes... vyráží do těch fightů prostě rychlejš a tak. Jako tým fighty má lepší, ale gengy lepší má Rámus, kvůli spíš. Rámus se dostane rychlejš do toho fightu a udělá tam toho během sekundy víc. A mu tam prostě přijde, dá tam stuny ve větším měřítku a pak tam můžou pak vlastně víc toho zastanuje prostě, no. A ten náš tým, jakoby, jak může udělat tam mezi tím velký damage, jo. Ramus veme jenom jednoho, že jo. A proto bych hrál Amuma v jungle. Mně to je jedno. Hraj si tam, co chceš, Vášo. Mně to je jedno, hele, pikněte, co chcete. Tak ještě hrá. Tohle bude poslední hra, ne, teda? Jo, ale jakože nedma. Já chci dneska dodělat těch 20. My čekáme jako na co? Na minutu 40 na hru. Jo, aha, už. Tak se zabanujem. Tak zabanoval bych nějaký čempiony. Kejna. Hele, já nevím tak, co hrávají vlastně. Jinxku bych zabanoval. Urgota. Jestli teda nechcete, tak Urgota hrál jednou. No ale já radši Dariuse. Kde vidíš Dariuse? Jednou Darius, jednou Urgot, jednou Malfoy. 3 sračky. To už tam radši budu mít toho Dariuse, než Urgota. Ale to je jedno. Jako jestli teda oni mají first pick. No uvidíme jako. Oni hráli Brenda jako Apekery, jo. Ne, oni hráli Brenda jako... Na midu. Oni hráli Brenda jako... Joha. Já jsem blbě viděl, jo. Nevím, no, týpek hraje Jinxku a Ezreala. A nebo Kaizu. Já proti Brendovi nemám kam. Počkej, napíšu jenom tam nějaký ty čempy. Jako teoreticky... Urgot... Jinx... Kane... Mám... Kejna tady hrál jednou Kejna. Hmm.
Tak když to nevlívnul, tak mi to nevadí. To, už nehrajem. Ani to možná, někdo to opustil asi, nebo někdo není přítomen. Zápas za chvíli začne. Má tam Zaka taky, no, ale nehrál ho. Trundle, jak na tom byl Trundle? Nevím, borec má na tom Brandovi 47 000 bodů a má na tom sedmičku Master. Prostě já bych toho Branda zabanoval. Já tam Mastery sedmička vůbec ničem. Já neuvidím, koho pikovali první, no. Já jsem měl 27 000 za svoje, má taky tu postavu. Já nechápu, jak nemůžeme mít aspoň jednu hru First Pick prostě. Co měli hnedka to první? Teď jo. Na First Pickovali on jo. Clash Start teda. Je podařilo se navázat spojení se soupeřem, takže vyhrajeme kontumač, ne? A třetí myslím, že... Ještě bude jako třetí a pak když to klesne, tak jsme vyhráli. My se jako nechce, jako já nevím, no. Když jsme první vyhráli, druhou ne, třetí vyhráli, tak je lepší vyhrát tři, ne? Než 2-2. Ty vole, pak já tam budu mít ale v tom logu, vole, strašně moc vinnej. Aj, hovno. Teď jsem nad 50%, takže musím teďka prohrát, mám 50%. Aj, piču. Co já tebe nebudu koukat? Jo, a proto mi zabavovali Rámuse, viď? No, protože si mysleli jen. Protože reálně by ti nebanovali ani jednu postavu, kdybys nehrál jen jednu. No, tak jasně, no. Jako kdybys jich tam měl víc, tak tebe potom je nebanujou. Nesmí zapomínat, že první kleš jsem hrál včera. Druhý kleš hraju dneska. No, právě. Jaký, já hraju tak desátý. Ale bez Vexe je to větší pohoda. Na to, že to někdy prohrajem, tak aspoň je to... Ten Vex to totiž strašně, ale strašně brečí. Já to nehraju, já to líbu, jo. Co to je? Ne, já to líbnu. Stačí to? On to přežil! No trochu, vole, jako usměrně. Já to nehraju. Vidíš to, ještě si zahraju tanky, vole. Ty jsi debil. Dneska jsem hrál. Už to náhodou bavilo. Důležitý je jít do té hry s nadšením a odhodláním. No, to se do těch tanků dneska šel, no. Easy. Easy, jsme je porazili, ty vole. Let's fucking go. Jsme je porazili. Něco jsem dostal. Počkej, proč jsou tam jenom dvě čárky, když se tam vešly čtyři? To taky nechápu. Imperion Varda, jeden kleš, Timo Dumpling. Nebo jsme získali dvě oka, nebo se mi zdá? Jo. Já jsem dostal nějakou vlajku. No, tak. Ty vole, modrou vlajku, hustě. Já mám Timo Dumpling, takže až budu hrát týma, tak si budu dávat, vole. Clash Ticket, yes, vole. Protože jsme, když vyhraješ první hru, tak máš Clash Ticket 100%. Já jsem dostal totem Sněhuláka. Co dostal? Ty vole, já jsem dostal dvě oka, jako by the way. Jo, hej, můžeme hrát příští Clash, dostal jsem žeton. Mechanický, ty toto. Já bych dal jednu hru. Ikona Nesmrtelný drak, easy. To snad ne, Leona. Logoporo, easy. Jdeme, dostal jsem žeton do Clashe, můžeme příště hrát taky. Hrál. Na nejdu. Jak? Nejdu. Budeš tam hrát? Tanky. No já už asi taky nepůjdu, ty vole. Já v 6 ráno vstávám, ty vole. Ale ta hyperanda. To jsem chtěl říct budíka. Budíka. 6. Budíka nebo bobika, vole? Budíka, vole, bobika už jsem sežral. Já nevím, já už asi nejdu hrát. No, ono skinny, easy. Zase.
plan B. No. Takže bych sjel s tebou tanky. Pojď, zapij to. Tvoje nechci asi, ty vole. Tak ahoj, no. Tak čau, Čárko. Čau, čau. Našla za Vexem, že? Ale to je jedno, kam šla, ale tak vole, napíšu nebo řeknu aspoň ahoj. A Vex tam je ahoj. Taky, pojďme takovou trojku, že taky jako je... Tak jdeme za něma? Ne. Ne. Je zajímavé, že tam se odmutla, ty vole. Protože tam je taková generace, vole, že tam to povolený, vole. A její přítel. 16 letý. Ano. Uch, je. Máme jedno volné místo v Clashi, kdyby někdo chtěl. Linky to paměť. To předtím fakt jako nevšim, ale má 100 levelů víc a mým, jak já, ono je pořád. Píče a tanky, jo, ty vole. Jo, to jsem si vždycky přál zbírat, to v našem týmu. Už hraješ nebo ještě ne? Má to zapínám. Já právě přemýšlím, jestli to pustím. Víš co, já se rozhodnu, já tady otevřu YouTube, když tebe je něco zajímavého. AP Nunu na Urfu je další broken hovadě. A to jsem viděl. Tak ty dvě hry, co jsme hráli v Clashi, ty vydám. To jsem viděl bohužel live, vole, víš? Aha, já jsem ty live nekoukal. Říkám, on roztočil kuličku, někam prostě přilít a začal tam, vole, maxoval ještě ty sněhový koule. Takže ten týpek prostě se nemohl hejbat, protože tam spamoval ty sněhový koule furt. Jako to má neskutečná prd. Ale jako není nad to AP Rámus s Juminou na zádech, vole. Jako ten AP Rámus, to bylo dobrá. Jo, já jenom s tebou dvě běhů. Ještě přede mnou. Chudák. Kde mám tanky, morko. Ty dvě ti piknou se tam, bre, ble, ble, ty by se smál. Chudé u dva? Čelou, to nečel. Sion. Tak to je jasnej set, že jo? Hej, demente. Jo, no? Jsi chudé u dva? Jo. Ale celý svět. Čá mi to určitě nepůjde s touhle myší. Máš tam jasaký. Jasaký, no, já vím, já jsem přemýšlel, jestli ho piknu. No víš co. Jako máš to dost na hovno, ten mečet. Nebudeme mít tanka. Druhýho. Tanka, jak se jen. Já vím. Jak hraje ACčko. Ale oni mají tři. Piu. Pičo, jedna jedna ACčko, vole. Hele, já jim dám tu. Já jsem dneska na fotbal nedávám. Statistiky. To je Seju support. A co jako? What? Co když je to Fiddlestick support? Seju support? What the fuck? A kdo by byl ADCčko? What's wrong with you? Jako Seju ADC podle mě nefunguje. Tak nejvíc ADčko může být Yasuo. No. Já ten jejich tým nechápu, to je jedno. Maximálně bych řekl, že Fiddlestick může být support, ale... Já nerozumím. Ještě si to changere. Nevím. Někdo mi píše. Ale to nikdy je zase proti si jenom potřeba, ne? Prostě. Dupí! Ale runy nemá. No, tak stejně nějaký máš, ne? S kometou? Nebo? Elektro. No, tak jako pořád to dává damage, jo? Damage je damage. To uděláš hit a kvéčko, hit, hit a máš elektrokut spuštěn. My nemáme ani jednoho tanka, bo. Máš tam invite. Máme trash. On se tady točí ještě, vole, tu na se. Vydržaj pilně, tak, pivo. Co jdem hrát? Smič krom, piu. Ne, my hrajeme my hrajeme Gravese, vole. Kamo, ale já nechci, aby se vypouštěly automaticky ne, zálohy. Ještě ne, hraju si ta selektu. Já taky ne, mě se pustili, kurva.
Ale to jsou klanové zálohy, vole. Jo, aha, vole. Fů, jsem selekty, vole. Já jsem si omlem teďka pustil zálohy na XP. Sám sobě. Debil. Tak to asi pustím ty kreditový, když jedou. Ne, já dám prosím tě 2-3 bitvy do piu piu. To je jedno. Spát, vole, jo. Ale já budu hrát tak očku aspoň. Já mám taky tu jednu a pak budu spát taky. No. Já myslím, že já když mám 10 milionů, že asi úplně nepotřebuji kredity. Ha, můj teďka má... No, chci zase... Chci ukázat, jak se to má hrát, 35. Tak jo, tak let's go. To akorát tak demarku tím, jak vole, to hraju vždycky ožralý. Bez něj po dvou pěle, to nemůžu být odpělej. No ne, já tak teď vole, kámo, hraju to jak ožralý po tom půl roce. Já jsem úplně cítil, jak jsme to hráli. To hraju fakt ty vole, jak ty skoro. No, do 18 venko jsem nehrál ani předtím, vole. Zlepšil jsem dost. Zombie. Proč jsem úplně vpravo? Co jsi jdeš pravák, ne? No, vypadá musím jít doprava, že? Nebo musím, no. Je blbost jezdit doleva. Já mám do píčeliny na akavě. A to jsi hrál minule? Ale můžu si aspoň posilovat. Tak já budu muset hrát, ale ty se to... Ale jako co je pozitivního, je to, že ta bitva vlastně není, úplně no. Dobrá, protože jsme vlastně vyhráli. Jsem tanker. Nějaký to nejde, šéfe, vole. No já tam nemám turbo, víš? Zase, yes, kámo, postavíme z hry tanka... Proč seš ty vedle mě vpravo a ne vlevo? Ne, já postavím to, já postavím... Tě předjíždím, že? Postavím kryceta. Takže uděláš ten... Tam toto červený na archery. Hlavně jeď. Nezastavuj. Jeď. Tam je mé krakena. Jeď. Protože každý bude i v base ataku, budeš mít ten. Kámo, tak to jsme tady totálně zadarmo. Kámo, buď prostě kveset. Potřebujeme si tady totálně střídat, kámo, a ideálně dát vždycky jeden, dvě rány, pak chvíli počkat a druhý dvě rány. Ale pojď tu je striko. Já přemýšlím, co udělám Sionovi. A obzvláště v lejtu. Tam píkuje ta T27, jo, bacha. Ne, píkuje. Píkuje, bacha. Co jsi zastrčil dělá, vole? Dobrý, máme tady veku, easy. Já nevím, jo, ještě 10. Jo, já taky. Tady já jdu C2 tady většinu. Nabito, ne? Teď. Já, jinak, vašo ne, to turbo není úplně word, jo? A co bys tam hrál? Já ti to řeknu, já tam hraju, myslím, stabík, vylepšený míření, abych měl menší kruh. A... No, on mi to bouncnul! Má track. To jsi z dálky, nebo ne? Ne, to je 27. Co? O to je té 27. Burák střílí z dálky, jo? Jo. Mám dvě. Dobrý. Počkej, možná jsou tam oba. No tak mají maximálně jednu střelu. Já nabijím, jo, 10. Ještě jsem byl pásovat. Já mám trebo, no. Kam je ten Renegade teďka poskočil? Jako? Je to prdele, že jsem... Jsem hrozně rád, že jsem jako dostal vlastně, že ten šejí a... Véze to tady. Tímhle tím směrem. To je fakt, to kolik jsem vodí dostal? 400 kg. Jako vtýpnul, jo? Jo, ale mám kill. Tak mě... Já jsem stál gang, že jo. Aha, tak to jo.
Já už jsem tam hrál 2-1. Skryt připravený. Ale měl jsem štít z run, kvůli tomu jsem měl málo HP, takže jsem to ještě ustál. Jeden burák je vybitý, jo? A druhej odjel, no. Takže ten jeden, co je na blízi, je vybitý. Teď ten je vybitý, jo? Jo, oni jsou tam hluba, jasný. Tak hluba jsou vybitý, no. To bude, že ten jeden už bude nabitý, vole. Až bude nabitý, tak já jsem vybitý. Teď ten nabitý tady, ten teďka 120 HP. No, ten, ten druhej bude nabitý za chvíli. No, taky už, no. Já už jsem hlavně nabitý, takže. Tyhle, první tornádo se mě trefil, vole. Jako, hele, tohle jako jsou bitvy, které mě fakt nebaví a půl roku jsem to nehrál a nic se nezměnilo. Ta bitva trvá prostě 4 minuty a trvá 4 minuty jenom proto, že ta mapa je velká, ty minutu a půl někam jedeš. No. Bej to na dolech, tak je za 2 minuty kole. Trvání 5 minut, no. Jako já jsem z těch 19 stovek, to je prostě trapný. Co to je za mapu, pičo? My sem přidali už nový mapy? Já nevím. No očividně ano. Jako ty to máš dobrý, ty můžeš jet nejspíš jakoby dolů, že? Co to je? J9. Předsunutá základna. Ty můžeš je teoreticky někam na J9. Že? Ale já. No, já se dostala přes zubu teď docela. Já to tam zkusím taky, tam dostanu. Uvidíme. Cože? Už se je to Sion, vole, ten vydrží všecko. Tak. Tady jsou křoví, tak já stejně nevím, jeď možná semka, že jo. No, tam já není žádný křoví, vole. Tam, vole, vidím křoví, ne? To mi jako chci říct, že tady přidali, vole, to, že my budeme stát tady a oni budou stát tamhle, jo. Na J6, vole. A budeme tady stát, vole, kdo má lepší spotery, jo. To udere a sežu a nedole, jo. Ne, já už vím, tady tu mapu, vole, tenkrát se testovala, to je dávno, tenkrát. Tady spad strom, kam? Tam máš spoty, vole. Pan si řebe prostřelen, by the way, jo? Goldem do toho AMXa do botu. Tady každopádně spad strom, jo? Je tam střevo. Jo, to střevo mi trefne. Spotuj, pičo, spotuj. Spotuj, pičo, spotuj.
Já i za to dítě platím. A pojďme to tak, až na ně vidíme, vole. Řekni jim, ať vylezou. Vylezte. Oni na vás nevidí. Přesně. That's true. Kámo, kolikrát mi nokapneš? Kolikrát mi nokapneš pod taverkou? Prostě jako hovnu úplně ten tým. Vyskujete to, myslím spokuje to Elco z midi. Tak ty tam máš úplně pohodičku, ne, spotovací. No já mám 4000 už. Jo, ten ref to vole nedal. Ty je ty heavy třeba na tom midu. To by bylo fajn. Kdyby si řekl, a my to teďka půjšme. A to ten celý tam je nesmrtelný. To Elco. Jo, ono tam zajede do dělíku. Já takový jedno, ale vlastně přežije všechno. A na žangra by se zapomínal existence, to není. To tady ani jedno. Počkej, teď jsem se kurva nespot, naslepo mě trefil škorpion. What's wrong with you? Aha, škodovka z boku, cíň. Tohle můžete někdo dobít? Yes. Nemůžem. Artina. Nespotuje to Elco z medu. Tady ti bude píkovat střelo. Kámo, já tam řeším toho buráka na medu. To je u báze. Já prostě tady jde, to je kretén. Kdože pikuje? Tady možná bude pikovat někde střelo. Nebo ne tady. Počkej, je strojku tam. Kámo. Jsem vybitej teď. Je to proč, že to ho zabilo? Já prohrávám proti kristiku. Congratulations. To až piču, ne. Kámo, tady jde, to je prostě nejhorší jungle na světě. Čum na něj. Hele, já ho zabil. Nevím jak, ale OK. Tam budete nějak OP moc, ty vole. Tak já mám 6000 spot a 12 damage. Já mám chtěl vědět tuhle linku, vole. To je pohodička. Jako, to je docela hodně velká pohodička. Pod dvou gengy. Mi jdou dva gengy a co já mám? Tady lidé nápoje. Vidíš, kdyby zral tanky, tak nebrešíš na junglera. Přesně tak. That's true, that's pretty true. Kačím na jeho mozek. Oh, that's pretty good. Která teda brčíš na chyba tak milion dalších věcí, ale... Ne na jungle. Ten Astron, vole, kdyby se sebral... Já prostě nesklopím kanon, vole, a jak popojíždím, tak jsem se spotnul. A to jako to metko, aha, ok. Proč ten Astron Rex nedotnul to, ale co? Nevím. Teď on má depresi asi tak milion. To mi chceš říct jako, že ten jako, že on jako tká si to kolečko každý dvě vteřiny, no? Co? Kdyby se tu to ti dva, vole, vzali, vyjeli tohle, a zase on... Pak můžou zabít garáž, tohle. Vole, co já mám dělat? Mám pivo ještě na jednu hru. Ty pořád, ty si tam prostě kámo honíš péro. Jo, s drakem si honí péro, no. Vašone, vem sem bota na písničky. Já
On taky, jo. Jak se jmenuje ta tvoje písnička, kterou jsi tam včera pouštěl? Ne, počkej. Ježíš, vole. Já tam pustím něco jiného, vole. Tady kuku, ať mají radost. Můžu? To bude fungovat? Já to tam musí, jo. No to play musíš napřed. To play musíš napřed před to. Jo? Počkej, ne. To vykřičník play. Ne, mezený, vykřičník. No, jasný. Jdem. Jak se jmenovala ta včerajší tvoje písnička? Hej, kámo, ne? MiG 21. Víš čo, hej, kámo? Je to možný? Co kdyby třeba udělá hned, vole? Život je fajn. Život je jako jahoda. Tak co, jak předělali zase tuhle mapu? Tuhle my si nepředělali. Ne? No. Takže je furt skurvená od minule? Jo. Tuhle dojebali úplně, nevím, jako... Oni tady změnili pár věcí a změnili to se spíš k horšímu. Je to úplně, udělali ty změny přesně proto, aby zase chránili ty dementy. Jo, prostě, takový to... Zase tady zamezí těm crossfire. Celou tu. Pro ty inteligentní lidi, aby ochránili dementy, co si to neumí povídat. No, protože i ti dementi sypou, že? Co by dali ano někdo, ty vole? Jde o to, že těch dementů hlavně je víc, že? Ne, no, dneska VTR 8000, já se spokojím. Hele, ne, vem si, že byl, nevím jak je to teď, ale myslím si, že to nebude pomoci. Průměrný VN-ko serveru byl kolem 900. A teď říkám opět. Teď si vzpomeň, jak hraje Benajopa. To nejsou sestřihy v těch sestřihách z vodka, z těch streamů. Nejsou sestřihy jakoby failů vyloženě. On takhle fakt hraje. On takhle hraje, vole, 4 bitvy z 5. Cítím, jo, bacha. Je to Elco někde, no? Ne, to není Elco, ten typ. Ten typ a jak jsme tady, víš, jsme byli vidět. Hmm.